Ahoj děti, na straně nadepsané U prázdný obdélník pokračujeme druhým cvičením. Vy již máte jistě přečtené zadání a slyším, že jste přečetli čti sloupce nebo přečti sloupce. Budete číst sloupce slabik, takže na to se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Tak máme tady motýly P, S, M, L a letí na kytičku U. Takže pozor, přečetli jste pu, su, mu, lu. Změníme kytičku na dlouhé U. Tak pozor, letíme teď. Sů. Lů. Pů. Mů. Tak a zase jsme změnili kytičku. Dejte pozor, který motýl vyletí, tak ho vemte do pusy. Mo. Po. So. Lo. Dlouhé O. Lo. Mo. So. Po. A jdeme procvičovat dál. Kytička E. Se. Pe. Le. Me. Dlouhé E. Me. Se. Pe. Le. A ať je to procvičování poctivé, takže ještě kytička A. Pa. La. Sa. Ma. A poslední. Dlouhé A. La. Pa. Ma. Sa. Výborně, takže já si myslím, že jste opravdu, opravdu dokonale připraveni na čtení sloupců. Přerušte video, přečtěte a potom se vraťte, ještě je zde jedno interaktivní cvičení. Děkuji. Pro jistotu přečteme ještě společně pro kontrolu. První sloupeček. Lu, mu, su, pů. Druhý sloupeček. Po, pe, pu, pá. Třetí sloupeček. Sa, lo, lů, pé. A čtvrtý. Mu, so, le, pu. Výborně. No a nyní poslední interaktivní cvičení. Tak, ubíhá nám to. Lu. Mu. Su. Pů. Po. Pe. Pů. Pá.
lo. Lů. Pé. Mu. So. Lé. Pu. Výborně. Já si myslím, že jste to nyní procvičili úplně dokonale. No a co to takhle někomu přečíst, ať vás pochválí? Bude mít určitě za co.